tomto videu se naučíme základní algoritmus, ukážeme si, jak se jmenují jaké dílky a naučíme se skládat kostku. Takže jako první si pojmenujeme dílky. Toto je středový dílek, toto stranový a toto rohový. Teďka si ukážeme, jak na základní algoritmus. Takže ze všeho nejdřív si vezmu kostku a udělám nahoru, doleva, dolů, doprava. Těmito stranami budu hýbat nahoru, dolů a těmito doprava, doleva. Takže ještě jednou nahoru, doleva, dolů, doprava. Když to udělám víckrát po sobě, tak se kostka složí zpátky. Takže si nejdřív ověřte, jestli to děláte správně. A poté to dělejte dál toto video. Nejspíš máte kostku rozmíchanou, když ji před sebou máte. Takže ji rozmícháme. Takže kostku máme rozmíchanou. A teďka tak si najdeme všechny myši. Asi nevíte, co jsou myši, takže myši jsou dílky stěnové, které mají na sobě aspoň jednu stranu bílou. Takže třeba tento. A tyto myši tak si posuneme k bílému středovému dílku, teda ke žlutému středovému dílku, který představuje sýr. Tady už jednu myš máme. Vidíte? Toho sýra. Posuneme tam i další, které vidíme. Takže třeba tady je jedna, tam dáme. Pak je jedna tady, tu tam dáme. Pak je tady. Ale když to tam nemůžu dát, vidíte, to bych si vyhodil tu. Tak si to otočím. Vidím, že tady si to taky nemůžu dát. Tady taky ne. Ale tady už můžu. Takže mám všechny ty dílky, ty myši u sýra. Teďka je srovnám, teďka je dostanu do jejich domečků. Takže tohle jsou dveře do jejich domečků, tyhle středové dílky. Takže vidím červená myš, že už je u svých dveří, vždycky musím spárovat s těma dveřma. Takže má klíč od těch dveří a jde do svého domečku. Otočím to, oranžová má taky klíč, takže to otočím. Tahle má taky, takže otočím. Tahle taky otočím. Máme bílý kříž z myší. Těchto dílků si nevšímejte. Máte kříž, vidíte? Takže teďka kočky budou lovit myši. Takže jak na to? Kočka je rohový dílek, který na sobě má jednu bílou. Takže vidím, že tato kočka má jednu bílou, ale co s ní vůbec dělat? Takže tahle kočka je bílo-zeleno-oranžová. Takže ji posunu mezi oranžové vrata a zelené vrata. Vidíte? Mezi oranžovými a zelenými vraty. Teďka to je výjimka. Takže k tomu se dostanu později a ukážu vám to na jiné kočce. Tahle je bílo-oranžovo-modrá. Takže jde mezi oranžovou a modrou myš. A protože když se na ní dívám zepředu, tady má tu bílou hlavu, tak je vpravo, takže s ní otočím takhle doleva. Pokud by ale byla vlevo ta vaše, tak s ní otočím doprava. A budu dělat celé zrcadlově obráceně. Takže já to nejdřív udělám teďka, takhle, a pak vám to ukážu, jak to bude, když to bude doprava. Když to bude jako mít otáčet doprava. Takže myš, teda kočka, zaklepe na dveře myšího domu. Schová se za roh. Myš se jde podívat, kdo jí to takhle bouchá na dveře.
Kočka k ní přiskočí, uloví a zaleze se s ní do domečku. Takže jednu myš už máme tady, jednu kočku už máme tady. Vždycky je důležité, aby se tohle párovalo ke svému středovému dílku, který je... Nesmíte to takhle otočit potom, protože jinak by to nevycházelo. Teďka si ukážeme ten opačný a potom si ukážeme výjimku. Takže zeleno-oranžová kočka. Takže to je zrcadlově, zabouchá se na dvířka, zaskočí za roh, vidíte, už zaskočí zrcadlově, protože je na levo, takže vyskočí doprava. Zaskočí za roh, myší půjde přivítat, kočka na ní přiskočí, zase myš tentokrát vylejzá na této straně, protože jinak by to nevycházelo. Kočka ji uloví a jde dolů. Už nám chybí pouze jedna a to je výjimka, na které si to aspoň také ukážeme. Když je kočka otočená obličejem nahoru, tak ji zase srovnám ke svým dvířkům. Kočka uskočí, to je jedno, já to radši na jakou stranu, já to radši dělám na pravou, takže kočka uskočí, teda nalevo. Prostě to radši dělám takhle. Kočka uskočí, myš vykoukne, ale kočka, protože se kouká do vzduchu, tak myš nechytí a přeběhne jí, myš zase zaleze. Kočka zase zaklepe, protože to myši už to sice přijde divné, ale stejně vyleze a kočka ji uloví a zase s ní zaleze. Takže máme bílou stěnu a zároveň spárované jak se to jmenuje? Prostě tyhle dílky tak jsou ve správné barvě. Tady se středem. Pokud to nemáte ve správné barvě, tak si to pokuste udělat ještě jednou, ale abyste s tímto spodní řadou vůbec nehýbali. Takže aby to vždycky si zkontrolujte, aby to bylo takhle. Aby aspoň jedno se aspoň zkontrolujte a to pak nebudu navazovat všechny, pokud jste to dělali správně. Takže teďka půjdou na řadu papoušci. Takže tohle tak si pojmenujeme, že ten jakoby to obrácený téčko, když se na to podíváte takhle, tak téčko, jakoby takový ten tetrisový dílek, tak je strom. A tohle jsou papoušci. Papoušci na sobě nesmí mít žádnou žlutou, takže tohle třeba není papoušek, to je kanárek, k tomu se dostaneme později. Ale tohle papoušek už je, takže si najdeme oranžového papouška, který má tuto přední stranu oranžovou, anebo ne, to je jedno. Takže před sebou máme takhle papouška z červeno-zeleného a tuhle přední stranu tak má zelenou, takže přilítne na zelený strom. Ale protože si všiml kočky, tak uskočí, protože tu stranu horní má červenou, tak uskočí dál od červené, takže uskočí. Kočka vyskočí na strom, schová se do něj. Papoušek se tam vrátí, protože si myslí, že už kočka je pryč. Kočka ho uloví, ale říká mu, papoušku, já tě neulovím, já dneska jsem zrovna ulovila tolik myší, takže já tě neulovím, ale ukážu ti, jak lovím myši. Takže kočka jde na svoji pozici, schová se, zaklepe, schová se, myš vyleze a kočka ho uloví a i s kanárkem jde zpátky. Teda s papouškem, ke kanárkům se dostaneme později. Takže teďka si ukážeme dalšího papouška. Takže tenhle je třeba modro-červený a vidíte, že tuto stranu má modrou, takže jde sem. A protože je ze zhora červený, k modrému stromu jde. A protože je ze zhora červený, tak když na něj jde kočka, tak odskočí od červeného stromu. Kočka vyskočí na strom, schová se tam. Papoušek si myslí, že už tam není, tak tam zase přilítne. Ale kočka na něj skočí a chytí ho. A říká mu zase, papoušku, já jsem dneska měla štěstí, já jsem ulovila tolik myší, že ti jenom ukážu, jak lovím myši a nesežeru tě, jo? Takže papoušek jí odpoví, že samozřejmě chce přežít. Tady to je, že samozřejmě chce přežít.
A tak kočka si zase, tady je na této straně, takže odskočí doprava, jde myš, kočka ji chytí s kanárkem a jdou dolů. Teďka už máme celou červenou takhle hotovou. Tahle není hotová, protože je zde jedna žlutá. Žluto-zelená, takže zelená není hotová. Abyste to pak měli takhle. Takže podíváme se na výjimku, která tady asi očividně nebude. Takže může se stát, že v horní řadě není žádný papoušek, jsou tam samý kanárci. Takže teďka se dostaneme konečně k kanárkům. Kanárek tak jde na místo, kam by normálně šel papoušek, kterého chce osvobodit. Papoušek je tady zapadlý. Takže kanárek uhne od toho papouška. A kočka tak vyskočí. Kanárek si myslí, že ona se schová, kanárek si myslí, že už odešla. A kočka ho chytí. Říká mu, že dneska měla dobrý den, že chytila hodně myší a že ho teda nezabije, že se na ní musí podívat. Takže kočka zaklepe na dveře myší, ho domů, schová se za roh a chytí myš, když vyleze. A teďka už máme aspoň jednoho papouška volného. Takže uděláme papouška, ulítne, kočka ho chytí, klep, klep, chytí myš. A teďka uděláme druhého kanárka, který se tím uvolnil. Kanárek odskočí, kočka ho chytí, chytí myš. A máme tyto dvě spodní řady hotové. Můžete si to ověřit. A pokud nejsou hotové, tak se podívejte do kroků předtím a zkuste to nějak napravit. Takže teďka tak mám žlutý kříž už nahoře hotový, takže já vám to rozmíchám a ukážu vám, co by se stalo, kdybyste neměli žlutý kříž. Takže máme žlutou levou botu. Tady levou botu. Na rohy se zase nekoukáme. Ale musíte si to narovnat, aby to fakt byla levá bota, ne takhle třeba. Ale musí to být takhle levá bota. Takže teďka doufám, že jste si pamatovali ten algoritmus, protože teďka ho budeme uplatňovat. Takže představte si, že jste v autě a jdete. Můžeme si vybrat jakoukoliv stranu auta. Takže já si vyberu třeba červenou, ale musím mít furt levou botu, takže pokud mám tuhle červenou, tak si tam natočím tu levou botu, aby to bylo takhle. Takže mám levé auto a jako když tak představte si, že ta strana je volant. Takže vemte volant, otočte ho doprava o 90 stupňů a teďka uplatníte ten váš algoritmus, který jste si zapamatovali, doufám. Takže nahoru, doleva, dolů, doprava. A pokud mám levou botu, tak to udělám 3krát. Takže, ne, 2krát vlastně. Nahoru, doleva, dolů, doprava po druhé. A mám plus. Takže buď se může stát ještě, že máte buď minus, samozřejmě zase nekoukáme na ty rohy, a nebo máte už rovnou plus. Takže pokud máte rovnou plus, tak ten krok vynecháme. Ale pokud máme minus, tak jedno jestli odsud nebo odsud, ale musí to vždycky být minus. Tak je třeba takhle. Třeba si vezmu oranžové auto teďka. Zase vezmu volant o 90 stupňů doprava. A ten váš algoritmus, ale jenom jednou. Takže nahoru, doleva, dolů, doprava a zpátky otočím volantem a mám plus. Takže teďka auto, samozřejmě to plus je vaše auto a teďka jsme v autoopravně.
A tyhle ty kostičky tak jsou kola, které jsou přeházené. Může se stát, že už je máte spravené a pokud ano, tak tento krok vynecháte. Ale my se podíváme, co se dělá, když ty kola nejsou spravené. Takže otočíte, aby bílý střed byl nahoře. A tohle teďka bude důležitý. Zase samozřejmě si můžete vybrat, jakou chcete barvu auta, třeba červenou. Musíte celou dobu mít před sebou červený střed. A nebojte se, pokud se ta kostka v průběhu rozhází. V opravně auto také celé nejdřív rozeberou, aby mohli udělat nějakou vnitřní opravu. Takže když bude rozházená ta kostka, tak nevadí, ono se to pak opraví. Takže vidím, že budeme vždycky opravovat to pravé spodní kolo. Takže tohle tak vidím, že je naopak. Takže zase udělám ten váš algoritmus. Nahoru, vždycky dvakrát a pak to zkontroluji. Nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. Vidím, že kolo se mi nevrátilo, takže nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. A kolo už je na správném místě. Takže teďka hlavně neotáčejte s ničím jiným než jenom s touhle spodní stěnou. Kola jsou zatím správně až na tohle. Takže zase ten algoritmus nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. A je to hotový. Kostka se složila zpátky. Pokud se nesložila, tak asi jste to omylem udělali nějak špatně. A teďka už jdem bobovat. Pokud máte na jedné straně, pokud máte na všech stranách takhle dvě boby už, jako že tyhle ty dílky, tomu budeme říkat boby, tyhle dílky, tak máte na všech stranách. Vůbec se teďka nekoukejte na ten prostřední, tak pokud to máte na všech stranách, tak to je v pohodě a tenhle krok prostě přeskočte. Takže teďka hledám boby, to jsou tyhle dva dílky. Tady mám zelené, jsem našel boby, nikde jinde nejsou, takže posunu to na zelenou stěnu. Vidím, že zelené boby jsou tady. A protože sněží, tak boby jsou dole. Takhle boby jsou dole. A protože sněží, tak je zasněžený sníh. Zasněžená krajina. A Pepíček s kamarády se rozhodl, že půjdou bobovat. Protože když je tak krásně nasněžen, takže půjdou bobovat. Takže jedou, ale Pepíček vypadne. Dva kamarádi dojedou ten kopec, dvakrát se zasmějou, haha. Počkat, aby to bylo vidět. Ha. Ale pak jim je Pepíčka líto a zase ho vyzvednou. Společně dojedou zpátky a zase se zasmějou a vytáhnou sáňky až nahoru na kopec. Pokud se vám nesložilo, že všude jsou boby teďka, na středě zase nekoukáme, tak tento krok opakujte. A pokud se vám to složilo, tak to najděte. A vidím, že všechny, kromě této strany, tak mají prohozené tyhle ty. Pokud nemáte tuto stranu, tak to udělejte poprvé na jakémkoliv a pak se koukněte na tenhle krok. Takže pokud máte už celou kostku hotovou, tak tenhle krok samozřejmě přeskočte. Takže vidím, že tahle strana je jediná hotová, takže to udělám. Pokud se vám tato strana nepovede na poprvé, tak to uděláme ještě jednou, nezoufejte. Takže nahoře musí být už žlutá, mám na této straně, takže a budu jet na kole, takže pojedu dolů pořádně z kopce. Ale nic se nestane, když nebudu zatáčet. Jezdit takhle bez zatáčení z kopce je také nebezpečné, takže jedu nejdřív dolů, doleva, dolů, doprava, dolů, doprava, dolů, doleva. Pak to kolo vytáhnu, protože prostě ho vytáhnu to kolo, zase ho otočím, protože jak jsem ho vytahával, tak jsem ho otočil. A tentokrát už to sjedu bez zatáčení. Pokud se vám to jako mě neudělalo ještě, tak to uděláte ještě jednou, takže aspoň si to protočíte dolů, zatočím doleva,
dolů zatočím doprava, dolů zatočím doprava, dolů zatočím doleva, nahoru to vytáhnu, okolo otočím a sjedu dolů. A kostka je hotová.